Já si myslím, že je to jasný. Já chci jet do Německa. Šanci by měli dostat mladí. Na olympiádě ukázali svoji sílu a kdy jindy by měli dostat šanci než teď. Jmenovitě šanci bych dal od nás, Honzovi Kovářovi, který se hodně zlepšil. Já nepojedu, skončil jsem. Je to těžký, ale je to na Vláďovi. Nezávidím mu. Je škoda, že nepojedou ti nejlepší. Vzal bych dědu z Plzně a Hašana. V lize se mi hodně líbil Vampola. Chce to konečně pro český hokej nějaký úspěch. Když mě ten blbec povolá, tak pojedu. Jsi se mě jenom doskryš, ty hovado, tak ti táta rozmrdák si, že se z toho posereš, vole! Kde je můj táta? Vím, vylízaný pakoje! Jiří, nech toho, udělal jsi to sám. Klapni čumák, kundo! Moje nominace je golmani Tomáš Vokoun, Adam Svoboda, Slivčenko. Obránci Blaťák, Jiří Vašíček, Rosíval, Kadlec, Zbyněk Michálek, Syčák, Němec, František Kaberle. Útočníci Jágr, Červenka, Tomáš Fleischmann, Voráček, Honza Marek, Tomáš Rolinek, Hanzal, Tomáš Kurka, Balaštík, Hubáček, Ručinský, David Kočí a Vladimír Růžička mladší. No to může udělat jenom blbec. Poslušně hlasím, že opravdu sám na sobě někdy pozoruju, že jsem slabomyslnej. Blbeti o toho. Koučovi věřím a věřím v medaili. To byl tvůj vrcholový nápad, medaile. Startujte, hajznem to nejde dělat. Ty jsi takový steklon, že ani náš táta nebyl takový. Klapni čumák, buzno, nebýt tebe, tak máme titul v Plzni. Klid! Válku na ně! Nejdřív totalitu a pak válku! Každý furt jen po penězách, že si sami směju. Nikdo nikomu nevěří, nikdo ničemu. Měli byste tomu dělat pořádek, kurva. Bohumile, kurva se neříká. Tak. A teď si vás koupím. Všecky. Já jsem nevinnej! Noviny vůbec nečtu! Boši, co se tady vyulujete, co tady kouříte? Tady samo si fakt či makat. Jsi prezidentu brácha nebo co? Nám tady poročíš. Jak to se mnou mluvíš, ty prde? Rozčiluj No to je proč, člověče? Rozčilujte Co se. ty hovne? Klid, prosím.